Krásný den. Tak je to tady. Dneska je 11.11.2025. Včera jsme si k tomu datu něco řekli. A mě to nedalo, tak jsem si na to ještě vyhodila na dnešní den vysloveně karty. A vyšly teda jako hodně zajímavé karty. A myslím si, že bych řekla, že to vlastně i s tou energií těch jedenáctek hodně koresponduje. Samozřejmě ten výklad je všeobecný, takže nemusí rezonovat úplně s každým a je to naprosto v pořádku. Co máme vědět? Nebo co nám chce to něco, co je nad námi, co nám chce vzkázat, na co nás chce upozornit, co v nás má něco zažehnout, k čemu nás má poňouknout, jakým směrem nás to má třeba nasměrovat. Na to se teda teďko podíváme. Máme tady karty. Nové obzory, muž vhledů, nové začátky a skrytá nedorozumění. Já se pokusím to tak nějak jakoby víc rozebrat, aby vám to začalo dávat trošku smysl. A my jsme si včera povídali vlastně, co se po nás jako chce a k čemu nás to datum vlastně může i nějakým způsobem vybízet, co v nás může jako třeba evokovat za pocity, jako takový ty touhy právě po něčem novým, po něčem, co chceme zažívat, prostě jako když cítíte takový to nutkání a touhu po nějaký změně. A je nám to tady nastíňováno, že to reálný je. Máte vědět, že pokud jste člověk, který opravdu touží po nějakých nových obzorech, nových věcech, nových vztazích, nové práci, tak máte vědět, že už je to na cestě, je to pro vás připravený. Ať už je to třeba úspěch, že byste chtěli v něčem uspět, tak je to na cestě k vám. Jenom pozor na to, abyste si to nějakým způsobem nebrzdili a neblokovali. Všechno, co vás, pokud jste udělali rituál nebo se na něj chystáte dneska a vědomě jste se pokusili nějakým způsobem odhodit takový ty baťůžky, které si nosíme na těch zádech, takový ty neuspokojivý, takový ty, co nás tíží a táhnou dolů, tak máte vědět, že to odchází, protože ty nový začátky jsou pro vás připravený a máte vědět, že pro vás teď v tento den vlastně může přijít taková ta radostná vlna, když se budete cítit jakoby víc motivovaný, víc jako v takové té lehkosti a v té radosti, protože jste právě odhodili ten batoh, který jste si nesli na zádech. Můžete očekávat harmonický období, takový pohodový, možná se vám teď do toho života budou do toho života přicházet takový ty nový možnosti, nový nabídky, protože všechny ty okolnosti tomu vlastně jakoby začnou naznačovat, že se ta změna do toho vašeho života jako blíží. Někdo z vás tady může dokonce změnit i své bydliště, někdo třeba to veme fakt jakože z gruntu a budete se třeba i stěhovat, jo. Je to fakt ideální den a období na to udělat velký změny. Hlavně potřebujete udržovat pozitivní myšlenky, protože ta šance nová tady pro vás je připravená. Potřebujete si jenom jako zvědomit to, co vám pomáhá udržovat si vlastně takovou tu pozitivní náladu, takovou tu pozitivní vibraci, ty pozitivní myšlenky. Tak, dalším vzkazem tady je muž vhledů. Možná je tu někdo z vás, kdo si přeje někoho potkat, nebo se ve vašem okolí prostě objevil člověk. Může to být člověk ohnivého znamení, může to být klidně i střelec. Nebo může to být dokonce i žena, ale která je víceméně v té mužské energii, jo, která je ve znamení
nějakého toho ohniváka, třeba toho střelce, protože listopad je vlastně znamením střelců. A ten člověk vám může ovlivnit celkem dost váš život nebo ho nějakým způsobem obohatit. Může to být člověk, který bude mít velké vizionářské vhledy, který bude mít hodně vyvinutou intuici. Bude se vyznačovat takovou tou lidskostí, ochranitelskými sklony. Může mít tendenci chtít mít všechno jako pod kontrolou, což mu vlastně bude dávat takovej ten přehled a takovou tu životní stabilitu. Bude to člověk, pokud se to bude týkat muže, který bude velice charismatický a bude takovou přirozenou autoritou v lehkosti a takovou bude v něm převládat taková ta vášeň k tomu životu. Jo, takový jako živel. Pokud teda někdo z vás opravdu jako touží po někom, s kým by chtěl sdílet svůj životní příběh, svoji životní cestu, tak se vám tam může objevit někdo, koho jsem tady teď popsala. Další kartou, která nám k tomu datumu dnešnímu vypadla a ta navazuje na ty nové obzory, jsou tady nové začátky. A to, že jako vstupujeme do nějakého nového období dnešním dnem, já si myslím, že nás to k tomu jako dost vede, že nás to jako nutí zamýšlet se nad tím životem, co doopravdy chceme, jakým směrem se chceme ubírat. A pokud jsme se vydali na nějakou novou cestu, udělali jsme takovýto svoje nějaké vnitřní rozhodnutí, tak vy se můžete těšit na tu novou etapu vašeho života. Fakt ty začátky tady na vás čekají, ty změny, na které jste třeba dlouho čekali, i vy jenom potřebujete prostě se tomu otevřít a jako uvěřit, že už je to prostě k vám na cestě. Že jste proto udělali maximum a nepotřebujete to pořád jenom hlídat a zkoumat, jak se to stane, ale vy to potřebujete pustit a už to vnitřně žít. Potřebujete se zbavit opravdu všech těch obav a důvěřovat tomu procesu a svý intuici, protože jste na správné cestě. Nastává prostě teď ten čas těch splněných snů a ten dnešní datum 11.11 k tomu fakt jako hodně jako přispívá. Ještě tam to jako podtrhne dvojitě, jako když jsme dostávali ve škole jedničky s hvězdičkou a ještě třeba 2krát potvrzený. Máte to prostě potvrzený dnešním datumem. Prostě máte vědět, že svět je vám nakloněn a všemu, co byste si přáli. Někdo z vás tady může toužit potom mít miminko, tak máte vědět, že i to je tady vlastně jakoby možné, aby se vám zhmotnilo. No a poslední kartou, která k tomu dnešnímu dni vypadla, je karta skrytá nedorozumění. Je zvláštní, že mi vypadla až nakonec toho výkladu. Ona je spíš taková informativní v tom směru, abyste se třeba zastavili, pokud vnitřně, protože v tom včerejším výkladu bylo hodně cítit takový ty energie toho vnitřního boje. A ono vlastně, tato karta na to navazuje. Ta energie té karty nám tady vysloveně říká, že takový to naše vnitřní napětí, takový ty strachy a obavy, ten tlak není dobrým spojencem, abychom třeba našli nějaký východisko z nějaký určitý situace. Protože my, jak jsme v nějaké situaci a jsme v ní jako jsme jí pohlcený, tak my jako nemáme možnost vidět za takovou tu pomyslnou clonu, nebo z takového toho nadhledu, kdy třeba vy to řešení nemůžete najít a přitom to řešení stojí třeba přímo před vámi. Vy ho máte přímo před sebou, ale vy ho prostě nevidíte, jak moc jste zaciklený právě v ty nějaký dané situaci.
Vy si potřebujete jenom jako udělat takovýto dostaveníčko třeba sami se sebou, pokud něco podobného prožíváte, a zaměřit se na takové ty otázky, s kým vlastně bojujete, nebo proti čemu bojujete. A jestli to třeba není jenom takovej ten váš vnitřní boj sami se sebou, jo. Nebo jako třeba jestli potlačujete v sobě nějaký hněv, nějaký vztek, který vlastně může vlastně brzdit a potlačovat a bránit takovému tomu vašemu plnému uvolnění se, aby ve vás nastal takovej ten mír, takový to uvolnění, takovej ten pocit toho klidu, kdy vy vlastně víte, že ty změny prostě jsou nevyhnutelné a vy se jenom potřebujete tomu otevřít a důvěřovat tomu procesu a nemít ty strachy z toho, že by to třeba nedopadlo. Jo. Máme to tady potvrzený i ze spodu balíčku zase karta boje. Prostě máte, možná někdo z vás prožívá nedostatek stability, pocit bezpečí nemáte, máte ty strachy, jak se bude, co se bude a podobně. A to je škoda, velká škoda samozřejmě pro vás, kdo jste v těch energiích, protože já osobně si myslím, že když se odprostíte od toho všeho, co se děje venku a zaměříte se na to svoje uvnitř sebe, pokud máte střechu nad hlavou, máte co jíst, jste zdraví, vaše děti prospívají, máte hodného muže, tak vlastně de facto není důvod k tomu být v těchto energiích, které vás vlastně táhnou dolů, místo aby vás nějakým způsobem nadnášely a aby vám bylo prostě dobře a vy si tak mohli právě do toho života přitáhnout to, co vaše dušička chce, to, co vaše srdíčko volá a podobně. Tak, ještě se tady podívám na vzkazík, když už jsme u toho. Něco mi říkalo, ať po nich sáhnu, po těch kartách. Tak poslechneme to, co nám říká ta intuice a necháme se překvapit, jaký vzkazíček nám to má předat. Na závěr dnešního výkladu. Ta vyskočila. Takže miluji sama sebe právě teď a naplno. V procesu odkrývání a uvolňování starých negativních částí sama sebe jsem ke svému vnitřnímu dítěti vlídný, laskavý a něžný. A to je přesně navazující vzkaz na tuhletu energii toho skrytých nedorozumění. Třeba v sobě někdo potlačuje nějaký hněv i sám na sebe a my bychom se měli naučit odpouštět nejen druhým, ale samozřejmě i sami sobě, aby jsme se mohli právě posunout o další krůček. Takže já vám popřeju krásný, magický celý den 11.11.2025. Odhoďte všechny chmury a koncentrujte se a soustřeďte se na to, co doopravdy ta vaše, co chcete z té hlouby vašeho srdce a co vám ta vaše dušička našeptává, že by si přála žít. Mějte se moc hezky.